Já bych teda přivítal tady pana X, pana Trachtu, u mě na kanále, což je pro mě veliká čest. Ahoj. Tak, já už jsem říkal, že spolu dneska budeme pařit takovou akční hru, což je na tebe poměrně taková, pro tebe taková nezvyklá záležitost. No. A takže určitě na to bude spousta lidí zvědavých a hlavně i já na to, teda jsem zvědavý, jak nám to půjde, ale myslím, že dobře, co? Jo. No, tak zatím se teda odvlečíme a já si tady dám úvod a... Jasnačka, tak. Takže dobrý podvečer, milí diváci. Já jsem tady, jak už tady Case předeslal, u velice netradiční hry. Nazdar, Damiane. Ale tak je potřeba si tu hru ukázat. I takovéhle hry jsou mezi námi a musíme s nimi pracovat. Mě to trošičku láká, se přiznám potom Hunterovi, zažít trošku více bezpečí. Že Escape from Tarkov je velice zajímavá hra. Když hrajete se svým charakterem a zemřete, tak přijdete o všechno, co máte u sebe. Ale není to jediná možnost, můžete hrát i Zaskavs, což je takový domácí odboj na mapách, a pak jste nenapadnutelný od Skavs, pokud tě nezestřelíte, pak se ono vás naštvaní a jdou po vás a můžete si přinést hezké věci odtamtud. Ale přesto, když umřete se svojí postavou, tak tady máte kontejner, kde vám ty věci zůstanou, maximálně je myslím 3x4, a mám 2x2 na začátku pochopitelně, nazdar kosy. No teď, dneska jsem to hrál, asi 10 ranů, něco s Casem, něco sám. S Casem jsme si pěkně vyčistili inventář, takže to dopadlo takhle asi po těch 6 ranech. No pak jsem si naštěstí vzal skavy a přinesl jsem si nějakou výbavu zpátky, takže 2 rany se povedly, ale upozorňuji se skavy. A nakonec tam bylo i 6 kilíčků, což je můj vlastně osobní rekord v jakýchkoliv takovýchhle hrách. My asi dneska dáme možná něco se skavy, možná zkusíme i s běžnou postavou, ale to strašně pláču, když o všechno přijdu. Takže takhle teď vypadám. Mám tady malý batůžek školní se svačinou a tohle tutu. Je pak ještě, když chcete hrát, potom jdete do Escape to Tarko, tak si můžete jít mezi skavem právě, který má vždycky nadefinovaný nějaké ty věcičky. Tady vidíme, co to je. To je nějaká brokárna, či co to je? Kuricha. Nazdar, crazy, čau. A já teda tu výbavu mám tak, jak jsem si ji nastavil. Když dáte potom next, tak si můžete vybrat mapu, jejich tady poměrně dost a nové přibydou. My jsme hráli teda hlavně Woods, tam už se docela trošičku vyznám, ale ne teda úplně. Necuká vám hra, napište mi prosím vás. Teď jsme v menu, teď se nic neděje. Buď určíte mapu, vyberete si dobu, vy tam vyrazíte, nemám mapu. Můžete hrát offline, pokud hrajete offline, menu necuká, jasně, tak to se dalo čekat. Pokud hrajete offline, tak vám zůstane veškeré ty věci, vám zůstanou, i když umřete, jo? Takže tak spíš tak jako na zkoušku, ale dostanete XPčka. Tady potom si můžete dát nějaké pojištění, to jsem ještě neprozkoumal. A tady už si potom dáte do hry a tady si vybíráte někoho do grupy, pokud budete chtíti. A to přijde až za chviličku. A jen takový úvod, abyste tak nějak věděli a měli představu, jak se to hraje. A když hrajete skava, můžete taky do grupy. No. Nazdar Tekla Doxy, čau, nazdar, zdravím všechny. Hraju velice zvláštní hru, která ke mně jakoby nepatřila. Můžete hrát taky v týmu. A jste taky škodiči proti hráčům. A jste kamarádi s ostatními skavy, to už jsem říkal. Takže když je potkáte, tak tam můžete kolem něch normálně chodit, dokud je nezastřelíte. A nebo hráče, který je skav. A je tam ještě jedna podmínka, když zastřelíte skava, hráče potenciálně, který vás napadl jako první, tak ty ostatní skavy vás nechají taky být. Tak tady máme obchod, můžete plnit úkoly pro obchodníky, tím se vám zvyšuje tady ten rating. Jako ta hra má velký potenciál, jako za mě určitě, na to, že to je v betě. A máte tady hideout.
kde si můžete kupovat různé věci a vylepšovat si tak i svoji postavu a zároveň třeba vyrábět předměty. To je taky super. Já jsem si tady třeba dneska koupil. Co jsem si koupil, teď nevím. Souvisí to s léčením. Jo, tohleto. Tuhletu medstanici. Jo, takže se mi zvýší počet životů léčených za hodinu. Za jakoukoliv jednotku, za vteřinu, za minutu a tak dále. Jo, takže tahle hra je docela zajímavá a rozhodně přináší napětí. No a tak když jsem to tak nějak představil, asi už není co představovat, to bude během hry se uvidí. Tak, jak jsme na tom, Casey? Momentálně teďkon tady vysvětluju principy hry vlastně zhruba v kostce, tak jak tak to, tak se pak jak ozvi, to funguje. Jo? Dobře, ano, já se ti potom ozvu. Mhm. Takže když se ještě představuje, tak my se můžeme podívat na to, co mám v inventáři. Máme tady nějaké ty vestičky ochranné, že? To já nevím, jestli se mám vzít nějakou, mohu si tady tu scuff vestu, ať jsem ještě hezčí. Batušky, které jsou podchopit, tady ten je větší, nezměrně. Ale já umřu hned, tak já se vezmu ten menší zatím, takhle ne. Chcete pít vodu? Nebo měli byste, ale tady se vám to, furt vám to roste, takže postupně, jako dejme tomu, držíme palečky, dejme tomu, že v nějakém tom ukrytu se napijete té vody, jo, takže vám to pořád stoupá. Tady vidíte ten život, ten se mi zvedl. Já jsem tam 7, já nevím něco, a teď je to 8,07, protože jsem si koupil tu stanici. O, tady je energie, to se mi taky zvyšuje. Já tady nic nemám přímě, mám tam 15 nábojů, tady do té trojní pušky, která má upilovanou hlaveň. Takže není moc přesná, ale dneska jsem snídal 2 nebo 3 skavy. Velice pěkně. Na takovou střední vzdálenost to není špatná zbraň. No. Ale jak říkám, na začátku jsme přišli o všechno. No mám tady, ještě jsem ulovil toto. Tady to znamená, že jsem to našel v raidu. Já už v podstatě nic vlastního nemám. No. Rozhodně, jestli tu hru začnete hrát, tak vám doporučuji si brát skavy, protože tam to, co má skav na sobě, sice ztratit můžete, ale není to vaše. Ale můžete tím získat. Můžete získat to, co ten skav má u sebe tím, že dokončíte tu misi. Říkám, dvakrát se mi to povedlo za sebou, po třetí jsem se objevil v mapě a bum, dostal jsem jednu ránu do hlavy, byl jsem mrtvý. My teda počkáme na Case ještě. Jméno Case vám povědomé, Case jsem chodil často se podívat k nám na stream jako divák, teď začal streamovat, tak vidíme, jestli to. Naštěstí je tady jenom 7 diváků, to jsem rád, aspoň neuvidíte, jak budu strašně mrtvej. Bych si dát masku ještě. Co dělá ta maska? Piece of cloth to cover the face from now. Určitě téměř každá věc asi tady ve hře něco dělá, ale třeba tyhle ty tankistická sluchátka, nebo ta helma tankistická, by snad měly eliminovat nějaké zvuky klimatických faktorů a industriálních elementů při ničení objektů. K tomu jsou i tady ty sluchátka, takže potom ve hře slyšíte, nebo neslyšíte zvuky, které nechcete. Že spíš slyšíte kroky, než abyste slyšeli vítr a nebo cokoliv jiného. Tady ještě jednou teda, pokud i když zemřete, tak tady máte tady ten alfa kontajner, myslím si, že maximálně nějaký gamma kontajner, který má 3x4 sloty a tam ty věci, co uložíte, tak o ně nepřijdete. Tady jsem taky v tom raidu, vlastně v obou jsem našel nějaké klíče, ty by taky zůstaly. To všechno budu objevovat. Haló, tak já jsem ano, ready teda. Jseš ready, tak Case už je tady, takže já už nebudu kecat. Takže jo, jseš tady, dobrý, tak já už nebudu kecat. A jdeme na to, takže co teda, dáme si toho skavíčka, ne tak pro začátek. Já bych asi jako první bych dal teda toho skava, no. Jo, takže jak jsme říkali, tak skav je něco ve smyslu, něco jste neměli a můžete si to nechat.
A nepřijdete o to v podstatě. Je dobrý začátek. A tam nějakou brokovnici takovou pěknou, člověče. A kulíška mám na hlavě. No ty mě potom uvidíš vlastně. Oni mají takový hezký ty oblečky, no. No. Mě mrzí ta sajda. A co, půjdem do těch vůd, když je tak trošičku máme načtený? Nebo to teďka si... Já bych určitě do těch vůd. No, tam už trošičku vím, přibližně. Hele, já tady ale vidím teďkon toho skava, když se na něj dívám u sebe, tak já vidím úplně tebe, protože to je pán s kšiltovkou a loveckou puškou. Jo, no vidíš to, tak to... To je jak z Huntra, člověče. A zda Lexo, čau, to je jak z Huntra, jo. No tak to je možná můj skav? To je můj předobraz. To je možný, no. Ahoj, zdravím pana Lexu. Je tam pan Lexa, zdravím ho taky. Ty jsi říkal nazdar, pane Lexo, tak já jsem myslel, že k tobě přišel se podívat. Takže paník. A ta Lexa je všude. Ano, ano, ano. Takže já dávám vůdc, jo? Já mám vůdc. Já teda musím teda přiznat, že jsem si pomohl mapkou na internetu, kde jsou extrakční body na mapě. Protože bez toho bych to hledal asi 100 let. I to tak určitě, mi tady no, ten run trval 32 to... minut. Ve strachu, v obavách, že mě někdo zabije. Jakou dáme čas? 8.20 nebo 20.20? 8 ráno určitě. Jo, 8 ráno. Mapu nemám. A už jsem tady, tak si mě tam připoj. Papara, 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 papara. Tak, mám být tedy velitel, buď jo? Velitel, no. Já s tím kulíškem bych vypadal divně jako velitel. To je pravda. Až uvidíš mého krásného, roztomilého kulíška, tak pochopíš. No, už se na to těším. Možná třeba si vyměníme čapky, já mám taky moc hezkou. Hele, a tam je znak Supermana na tý Čekšiltov. Tady je znak nějaké hory. Zase nějaký Skandinávec nebo co. Tak hele, třeba poměníme nějaký ty kousky. Ale není teda Lexa náhodou bůh, když je všude? Slyšel jsem takové zvěsti. Takže já tady mám teda také připravenou mapku s těmi extrakčními body. Víš, už jsem asi 4 použil, takže už vím přibližně, kde jsou. Mhm. Padlej anděl, no to já jsem taky, to já budu ještě dneska padlej anděl. Ježíš, tady je 15 diváků, fuj, to jsem přesně nechtěl, já jsem proto se nedal upoutávku, aby tu ostrou nikdo neviděl. No tak to je skvělé. Když vám umře skav ve hře, tak 20 minut musíte čekat na dalšího. Což si myslím, že je docela dobrý. Dobrá mechanika. Ano, jo, to jsem zapomněl říct, to je pravda. My teďkon čekáme na matchmaking a ta hra, jo, dole jak běží ten odpočet. Takže my čekáme, tak to já čekat nebudu, já jdu pryč. Tak ahoj. Tak čau. Já tě rovnou vylútím potom, jo? Vylútíš mě? No hele. Ty mi musíš vlastně ukázat východ. Já na tebe mám strašně hezkou vzpomínku pořád. To byl hráč, to nebyl skav, to byl někdo úplně jiný. Jestli myslíš, jak jsem tě z hrdině bránil v té chodbě. Ne, nebudeme o tom hovořit. Jo, přátelé, potřebuji potaz, že Friendly Fire je tady pochopitelně součástí hry. A byl jsem svědkem na streamu, kdy se vystřelili 3 lidi navzájem. A přitom víš co, ta jejich diskuze, nebo ten hlasový projev během toho útoku byl tak věrohodnej. Oni viděli všichni 3, kde jsou. Ale nakonec no, se postříleli navzájem teda no. Ale nikdo nevěděl, kde je ten druhej, jako víš co. To je strašně hezký. A já mám asi strašně potichu zvuk. Napište mi potom do chatu, až bude ve hře, jak je to se zvukem hry a... Tě teda slyším dobře, ale vypadáváš. Vypadávám ti? A já si... vypadává ten hlas při Discordu občas. Zrovna tě hledám, už si, kde jsi ve hře, prosím tě? Já jsem někde ve hře. Já jsem člověče u starý stanice. A my se máme extrahovat v Ausquers, nebo v Ausquers modrte na druhé straně mapy, hochu. To je skvělé, já jsem u takové bílé zdi tady. To já taky, no. Nevím, jestli mi to trošičku nepadají FPS, no uvidím, oni mi diváci napíšou, napíšete mi, že jo. Nazdar Lipeku. Asi to potom přenastavíme ještě.
Protože potom to přenastavíme, asi to budu muset asi přenastavit taky, jo, na ten stream. Tady se mi líbí ta feature, že když takhle jdete, to mi říkal teda Case, aby jsem si to nevšiml. Vidíte vpravo dole, jak se pohybuje ta ručička, že si stišíte zvuk, o to pomalej jdete, ale o to méně zvuku pochopitelně vytváříte. Což je naprosto skvělý takhle v podřepu. To je tohleto na té straně. Jinak asi umřu v první minutě. A kde seš ty, člověče? Ty jsme se nespavnuli spolu. Já nevím právě, já jsem u té bílý zdi. A seš u elektrárny, nebo kde seš? Ne, nejsem u elektrárny, jsem u té skály takový tekční. Tak seš hochu někde úplně jinde než já. Nás to vždycky házelo spolu, to je divné. Je nejhorší, že já jsem u té stanice, že budu mrtvej za chvíli. A tak na mě už tady nadávají, že už potřebuji nějakou akci, já už tady mám zčetí. Jo. Takže tady má někdo kulome. Jo, tam to někdo, slyšel jsi tu střelbu teďko? Slyšel no, jsem kousek od toho. Tu dávku, aha. Já to kašlu. Tak bychom se mohli někde sejít, co, abychom se nepostříleli. Já teda vím přibližně kam jdu, ale... Tady je... Zelená dýmovnice je tady. Ale všech jsme byli u toho gate factory. Tak ten Outskirts a Outskirts Water je úplně to, na druhé straně mapy. Ten vagón, viď? A ten traktor, no. Ten traktor a vagón, ano, viď? Tam ty východy jsou úplně na druhé straně mapy. Aha, takže kdyby se zdržel, dejme tomu toho jezera, tak dojdeš k tomu Outskirts Water. Jo, a tady je nějaký tunel podzemní a to bude východ 100%. Ale já tam nelezu, protože nemám baterku zatím. Jinak Lexal to není tak úplně, jak o to tak asi vyznělo, že 20 minut čekáš. Nemusíš čekat, můžeš hrát offline zatím, můžeš hrát za svoji postavu. Kurva, já jsem se tady seknul. To není dobrý. Tady někdo střílí z brokovnice. Ale my jsme kousek od sebe. No je to kousek ode mě, teď ta brokovnice, jestli jsi slyšel těch několik výstřelů, no. Tak to je kousek ode mě. Tak já jsem kousek od tebe, tak mě nezastřel. Mám kulicha na hlavě, jo? Dobře, dobře. To máš ty na hlavě, že? Ty jsi říkal nějakou... Tu kšiltovku, světlou kšiltovku. A mám pušku s optikou. Já už právě ty skavy, když hraju za skava, tak ty skavy střílet moc nechci, protože minule jsem to udělal a šli pak po mně všichni úplně. Jo, bacha. Já jsem to říkal vlastně, ale mým divákům, že nesmíte toho skava, jakýho skava naštvat. Narazil jsem na hráče, než jsem stačil zvednout optiku, tak jsem mrtvej. Nekecej. Aha. My musíme najít extraction point. Jde s tom něco vylutovat, pokud možno. A tady bude určitě už to. A... tady jsou v tomhle případě tři. Já nejspíš umřu, protože budu mluvit, tak když tak mě omluvte. No, to budeme asi umírat častěji. Máte tady čas, 25 minut, 26. Je to 35, dejme tomu, kolem půl hodiny. Tohle není celá hra, jakože se tam naspavnuješ a za minutu ležíš. Ta hra je o tom, až se nám trošku povede se jako dostat dovnitř, tak vidíš, prostě tam musíš probírat, prohledávat. A pak tam je, jako máš i úkoly, ale ty úkoly zatím my plnit nemůžeme, protože jsme na to opravdu máčové velký, jo, takže to zatím ne. Hele, já si jenom na zhruba vteřinku, já si teďkon odpojím Steam, Stream. To si odpojil. Musím si tam přehodit nastavení jenom, protože mi to tady dost padá na FPSka. Jo. Hnedka jsem zase zpátky, jo, je to pár vteřin jenom. Jinak, já to teda ještě dopovím, extračních bodů na mapě, dejme tomu, já nevím, 3, 6, 10, 15, 16 bodů extračních. Hraná hodně vybere nějaké, dejme tomu 3 až 5. No to je možná uskava jinak než u normálního hráče. A
Vy musíte nějakým odejít, ale ne každý je free. Třeba ten Gate to Factory. A musíte přijít se spřáteleným skavem. Jinak vás to nepustí. My jsme kvůli tomu umřeli jednou, my jsme to krásně prošli. Ale pak jsme umřeli ano, právě kvůli tomu. Tak. No my jsme neumřeli, my jsme se nedostali ven vlastně. No byli jsme ztraceni v misi, no. Ano, ano, ano. Tak, no. Tak, já už jsem zpátky na streamu, teď by to snad mělo být lepší, já jsem to trošku poschazoval. Ty jsi někde říkal, že jsou potřeba peníze, viď, na to opuštění, na to extrahování. Ano, tam je takový auto nastartovaný a tam po mně chtěli. Jo, tohle, to je ono. Rublů. Aha, to ano, jsem potkal ano, už asi ano. Dvakrát nebo třikrát. No a zvláštní je, pak jsem tam byl v jiný hře znova a už to po mně to nechtělo a bylo to nefunkční. Takže podle mě to je jeden z těch východů, který, jak jsem říkal, že funguje třeba jenom pro jednoho. Hele, počkat. Já jsem u letadla, tady jsem ještě nebyl. Tady by měli být někde a vidím hráče. Kdyby měly být někde medicínské potřeby. Aha, střelba. Tady o to bude asi zájem o to letadlo. Pořád pocitáme, jsem něco viděl. Je tady spousta takových lokací, kde můžete získat ten stáž, je tam nějaká bedna s věcmi. A pochopitelně, ale je to místo, které je oblíbené u hráčů. Skaf mi nevadí. Když tady bude skaf, tak je mi to jedno. No pokud po něm nevystřelíš jako první. No jasně. To je no. Velká chyba. Problém je v tom, jak poznat hráče a skava, no. Skaf má většinou kulicha, no, ale... No a většinou mají, já jsem koukal, že mají většinou na sobě nějaký zelený párky, nebo něco takového. Oho, párky? Ano, parku, taková ta bunda zelená. A v ruce mají konzervu z párky, ano. Jo. Tady nic není, aha. Tak letadle není nic, člověče, kromě asi smrti. Já myslím, že tady něco bude, tyjo. Jsem tu lokaci viděl na papíře, ale... Kdyby něco mělo být, ne? Říkej, že tady nic není. Šlo na to. Sakra, mě to mrzí, že mě takhle hnedka na začátku vyndali. Tak se klidně... Tak mě dostali teďka dva hráči, ne. Tak hned jsem u tebe. Jasnačka. O, jasně Magnáte, ale já jsem se setkal se skavy, kteří nic neřekli. Ale to s tou zbraní, to je dobrý tip. Co pak? No, dostal jsem to od hráče s korunkou, no tak to víš, ale byli dva, no, byli krásný. No, tak jasně, no. Hetka. A co jsi tam měl od Magnáta za tip se zbraní, jestli jsem... Ne, že mají zbraní na zádech radši většinou. Bylo to bezbolesné. Nazdar Safiroxy, čau. Kaf má vždycky jenom jednu zbraň, píše to i Spike. Aha, jo, tak to je dobrá věc, jasně, to je dobrý. Jo a skavy, některé exity jsou jenom pro skavy, některé jenom pro klasický hráče a některé jsou pro všechny. Někde se musíte vykoupit třeba, no. No umřel jsem tak na půlce cesty k tomu exitu. Já teď přemýšlím teda, připravuju se na tu výpravu. A přemýšlím, jestli si mám brát tu taktickou vestu nebo ne, protože oni nechci. Tak dáme offline, ne, pro tu první hru. Aby jsme došli to tak nějak. Nemůžeme dát spolu. Jo, to nemůžeme dát spolu. Tak dáme doma. Hele, tak umřem za vlas, no. Jo, teď je Ježišmarja. Oh! Já tam mám teďka skava pěknýho.
Má celou taktickou výbavu plus nějakou MPSC 48. AK-685 nebo něco takového. No to je... Takže to si příště dáme. Zase vůz dáme? Dáme zase vůz. A já teda novému baťoch, no, uvidíme. Hele, my budeme útočit i na skavy, viď? A oni mm-hmm. sebe mají... Normálně jsem jeden skav měl místo baťohu, tak měl nějakou nákupní tašku barvnou, člověk. No, to bylo nějaký z marketu asi vyrazil divoče. Počkejte, já vám tam dám ten svůj ksich teda. Ale já počkej, já si připravím. Okay, offline teda ne, to je jasný. Offline je single, to jsem možná zapomněl říct. Toto pojištění, zjistil jsi ještě o tom něco? To pojištění výbavy. To pojištění to funguje tak, že vlastně tady u těch věcí se to asi nevyplatí. Jo, ale funguje to tak, že aspoň je to tam tak napsané, že pokud tě někdo zabije a nevylutuje tě, neukradne ti tu věc, tak máš šanci, že se ti vrátí zpátky. Jo, to znamená, není to stoprocentní, ale je tam určitá šance, že o tu věc ten hráč nepřijde. To znamená, vyplatí se to asi u nějakých vzácnějších kousků, ale ty zase ti ten hráč s největší pravděpodobností sebere. Hele, tady píše nějaký divák, ať jdeme, chodíme shortline, ale tady napsal insane. Už dobře chápu, tak insane je horší než hard. Ale necháme si poradit určitě. No určitě, samozřejmě. Ale já ty buce tak trošičku už jako znám, tak tam bych ještě rád bych se tam podíval. No bychom dneska vůbec mohli jakoby hrát vůc a příště třeba nějakou jinou mapu. To tady nesekáme. Ta neznalost tady je strašně zná, když tu mapu neznáte. Jo, jo, a vylepšil jsem si pár věcí v tom hideoutu, v tom bunkří. Já jsem si vylepšil taky něco, no. Já jsem si tam aspoň tu ten léčebný nějaký stoleček, nebo palety, nebo co to je. Jo, ale to seš teda nějak, udělal, no. Seš už tam v tom... Ne, hned tam budu, já teďkon ukazuju ten hideout, jo, tady vlastně je takovej... bunkřík, kde máte potom vylepšení různých věcí, je tady dokonce i třeba latrína a takovýhle věci, jo, a to vám potom třeba zlepšuje kondici v té hře, rychlejší léčení a takové tak, podobné no. věci. Tak v podstatě taky říkal na začátku, tam je hodnota 8 celých něco, bylo tam 7 celých něco. Jo, vy se v podstatě nemusíte léčit, když vás zrychtujou, ale když vás zrychtujou, tak to jste, tak to může dlouho trvat. Tak hodinu, dvě, než se léčíte. Tak nějak použití. Včera jsme to odhadovali na tu hodinu, něco přes tu hodinu, no. Asi tak si myslím, jako z toho úplného richtu. Ale Spajku my dáme všechny mapy, ale tak si to vyzkoušíme. Takže já to vždycky říkám, že to objevování je prostě nejlepší na těch hrách. To mi nikdo nevezme. A až tohle všechno objevím, tak tu hru zahodím prostě. Tak já už jsem teda připravený, čekám na tebe. Už jsem v lobby. Je, tady jsou zase nějaký korunkový. To jsou dva, ty zabijem. Jasný, jasný. Je, akorát teď no, tak příště budeš velitel už, jo? Mně to je jedno, to je úplně jedno. A je pod mrakem, koukám. Ale počkej, ty už seš vevnitř, nebo co? Ne, nejsem, ještě jsem to nespustil. Protože nejsme v grupě. A tohle to zruším. To nepotvrdil? No bylo to jako včera, jak jsme to poslali současně, tak se to eliminovalo. Teď by to pošli znova. Aha. Tak posílej ty teda v tom případě. Tak dobře, ale já musím zrušit skupinu, moment. No, zruš skupinu. Tak, můžeš posílat. Takže pozor, posílám. Já jsem Lexus, i to je Lexa ještě, já jsem Lexus vzpomínal, jak jsme se připojovali v tom Konanovi, to byla sranda, co? Já se půl hodiny nebo hodinu připojovali, než jsme se připojili do Konana z začátku. To bylo rozbitý, toho Konana jsem sledoval, to jsem se fakt bavil, teda mocně, musím říct. No my něco třeba zkusíme s Lexou ještě. Máme něco v Merku. Hele, to je to zábava, jo? Berte to prostě jako zábavu, tuhle tu hru. Já tady nebudu tryhardit nic takovýho, já to nemám ve zvyku. Tak. Vypadá to, že Casey na tom podobně jako já. Ale mě to hrozně baví takhle. Jo, já jsem v pohodě. Víš co, mě by to potom štvalo, kdybych to tryhardil. Strašně. Takhle si to jdu na pohodu. Mně by bylo líto všech těch hráčů, který bychom tam museli pozabíjet, víš. Tak... Jo. O mě právě taky, no, proto to nedělám vůbec. No.
Čau lidi, helejte. Já dneska budu streamat jenom chviličku, já, protože to práce ráno v 5. Takže maximálně do 2 hodin. Mně se body pochopitelně líbily hned, protože mám před očima Huntera a tohle ta mapa prostě je hunterovská. Akorát tam město srnek běhají. Ta srnka ti tu střelu nevrátí. No. No, v poslední době dost často, jo. Kopou, jo. No, já jsem umřel kolikrát pod kopyty zvířat. A fakt pod kopyty, ne pod drápy, ale pod kopyty. Ještě bych to udělal tak, že by si ten equipe musel kupovat za skutečný peníze. No, tak to by bylo úplně brutální. To bych se zabil rovnou. Dělal bych to free to play. To bychom si asi my chudí moc nezahrál. Za 3,50 by si skoupil. A teď tam máme... No, že tady je víc extraction. Jsem vedle tebe, nalekni se. No, já nejsem ve hře, jak to je, nejsem ve hře? Tady je víc těch extrakcí. Kde je to tady vedle mě? Ty jsi takhle vyrazil jen tak pistolkou, jo? Já nic jiného nemám. Jo, ty jsi vlastně neměl ty rany. Ty já máš měl tu baklavu, rany. Jo? Nebo co to máš na té šišce natažené? No, jak jsem ti posílal ty fotky, tak to všechno jsem tam vytal. Jo. No, tak to je dobré. Všechno jsem tam vyhrál, teď to prohraju. Jedna hetka. Takže jako velitel ručíš za můj život. Víš o to? No, jako velitel musím říct, jestli teda kam jdeme. Hlavně kde jsme teďka v tuhle chvíli. To mi teď není povědomí tohle. Já si tady lehnu. Tady jsme, myslím, začínali hned poprvé, člověk. Dívám se na ty extraction point. Ne, tady ne. Roughgate je, myslím, někde u elektrárny. ZBčko taky. Runblocky taky u elektrárny, ne? Počkej, on to strašně rychle mizí. Sound, ten sound by myslím, že tady šel. Ale tam je, hele, tam jsou otazníky a čas, podle mě to je ta extrakce pro jednoho člověka třeba. Já si myslím, že ty otazníky jsou tam, kde jsme ještě, kde to nemáš objevený ještě, kde si ne... Myslíš, jo, to je možný. Ale já jsem na roadblocku nebyl určitě. Ani na Cliff Distance, to ani nevím, kde je. Ten totiž na žádný mapě nikde neviděl. Factory Gate teda padá. Factory Gate máme. No, až to budeme jednou znát, tak to už se na to koukat nebudeme, že jo, ale... No, to už nás to nebude bavit. Po tobě střílej, nebo ty to jsi střílel? To jsem nebyl já. Jde to někde jako zleva. No, jasně, no. A je to pistol. Aspoň to první, to druhý ne, to byla nějaká tuška. Já zase dostanu headku, ty. Tak já nějaká přeběhnu budova? Tady, počkej, já přeběhnu tady za ten strom, před tebe jako, zprava. A budem, takhle bych postupoval bych takhle jako... Jako hrdinsky, jo? Jeden běží, jeden kreje, víš? Jo. Takže ty mě kreješ s flusbrokem, tak... I to je krytí. Tak já postupuju směrem tomu baráku, jo? Jo. Včera, když jsme hráli, přece jak tam po tobě pálil, tak jsem přilákal na něj pozornost, na sebe teda, a on mě potom zabil. Oni střílejí někdo po někom, to není po nás. Tohle byla nějaká lovecká puška a k baráku, jo, tamhle k tomu. To je scav house určitě tohle, to je uprostřed mapy. Takže můžeme jít kamkoliv. Tam se ale spavnujou, tam bych nelez. Já vím. Teď to bylo blízko. Teď to bylo po nás asi. Obejde si mě. Jsi za mnou? Vidíš ten prostor za mnou? Já jsem za stromem. Ten střelbu se slyším spíš levou od baráku.
Ty už jsi u toho baráku nebo ještě ne? Nejsem, nemám jaksi odvahu. Tady ty skamové spawnujou, no, třeba po třech kousích a to pak není sranda. Právě, no. Oni mají většinou teda nějaký normální zbraně, ale to já mám taky normální. Já mám vlastně skavskou zbraň. Jdu do toho domu, jo. Ty jsi blázen. Ano. Jsem vevnitř. Nechceš se nějak obětovat, nebo? Ne. Ale jsem lačný. Ale to je jeden z těch strašných bodů, mimochodem, jo? Hele, skalu. Slyším, už je slyším. Hele, oni budou chodit dveřma, jo? V tomhle baráku jsem byl a tady jsem byl takhle v rohu. A oni mi tam lezli a já jsem je střílel. Jo. Bacha, už jdou. Pojď za rok. Tady střílej! Já mám jedno ranku, no. Aha. Lehce nabil, lehce pozbil. To je jedno ranka, no. Já ti to seberu, pokusím se to dostat zpátky. Tak jo. Ale vlastně já netrefím do té... Já jsem vůbec nezamířil na hlavu jeho. Já si možná musím zlepšit to. Citlivost myši. Já se musím zbavit toho, že stuhnu vždycky na chvilku. No. To ty můžeš říkat, jak seš na tom. Už jsou tady další. Ty to zvládneš ustřílet tam. Teď mě lízla a já nemám lékárnu. Já taky jsem si nebral. Vy se aspoň můžeme podívat. A tady jsem krásně zraněný. Nevím, jestli jsem ho sundal. Tady jsou i skilly. Tím, že je používáte, tak dostáváte další zkušenosti. Já jsem ještě nenabíjel ani. Nepáskoval jsem ještě ani. Ale nůž ti taky zůstane vlastně po smrti. Tak mi došly náboje a jsem mrtvej. Třetí mě dostal. Nebo ne, jakože došly úplně, ale musel bych přebít zásobník a to už jsem nes... To bude hra. Kam za 6 minut. Měl jsi ještě 5 minut vydržet aspoň. Ale mám 650 expů. Jo, no dobrý. Saňkovi kontrolnýmu jsem dal hetku. To byl ten první ská. Já jsem nějak vůbec nezvládl zvednout tu. Ty jsi tam byl moc blízko právě. Jo, ono je lepší jít dál od těch dveří. A nemusíš... Ne, hele, já mám senzitivitu strašně malou. Já musím zvýšit senzitivitu. Víš co, já jsem myslel, že zvedám panel normálně. Jo, jasně. To nemohu vůbec zvednout ani. Jo, ale i tak, když si dál, tak nemusíš vlastně měnit tak velký úhel. Víš, jako když se... Jo, já ti rozumím, no. Já jsem ho vzal do břicha, no. Což přes tu vestu mu moc neudělá, no. Já vím, že jednou, když jsem to trénoval v tom offlineu, tak jsem mu vystřílel do břicha celý zásobník z té pistole. No, letěl jsem dneska do hráče, jsem vystřílel snad 15 nábojů a on to s tím skoro nic neudělal. No. Přátelé, já jsem měl skav přes střelku. Pět skavů na mě vyšlo. Zabil jsem druhýho, došly mi náboje, tak jsem okrat toho, co jsem zastřelil a střílel jsem dál. Zabil jsem 5 skavů, ale hráč mě potom dostal. A to jsem do něj pálil, teda hlava, nehlava a... Právě že nehlava asi spíš. No, právě spíš nehlava jsem asi střílel. No, tady hlavně se nesmí podlehnout žádný jako euforie, no. Prostě krůček po krůčku, pomalu všechno v klid. A nemůžeš při streamování to... Hele, teď už rozumím Morderonovi.
Ten říkal, že to chargeuje, že ho to tak baví a ono to je spíš o tom, že člověk jako nechce na tom streamu být jako vzadu, že jo. Tady je vidět, jak jsem rozsekaný teda. 150 mám HPček. Takže musím k těm šizunkům pro lékárnu. Já bych zase dal, hele, za 4 minuty máme skava. Tak myslím, že bychom to jako 4 jako minuty... Jako, že to odléčíme, jako a... chviličku, víš? Jo, jasně, dobře. Jsme šetřit, ono jako těch peněz není tolik. No, ten, ono tady hlavně ani nejde o peníze, ale tady jde o ty věci, které potřebuješ k tomu, aby ti to vyrobili, protože vlastně ona ti to neprodává, ten obchodník, že jo? Já tady teda rovnou ukážu, jak to funguje. Jo, takže vlastně, když si vždycky u toho obchodníka si člověk vybere nějakou věc, třeba zásobník, tak tady je to podmíněné, že k tomu musím mít ještě třeba jako ruble, což jsou vlastně peníze, které si musím nakoupit nebo někde sehnat, protože to není oficiální měna. Nebo musím mít tady toho koně, tu sošku. Jo, mimochodem tu sošku jsem v offlineu dneska našel v trezoru. Jo. Toho koníka, ano. Ale ještě 2 minuty a půjdem se skalem. A tady toho se těším. Ten vypadá pěkně. A vím, kde ten trezor je. Jestli víš, jak jsou takový 4 malý dřevěný sroubky tam jsou, pak tam je nějaký bagr a haldy dříví. Jo. To je uprostřed mapy, ne, cirka? Tak nějak. Tak v tom jednom, není to krajní, je to druhej od kraje, oni tam jsou 4, takže teď záleží na tom, z které strany přijdeš. Tak tam je trezor. Aha. Jde odevřít teda bez klíče a jsou v něm, jak už to v trezoru bývá, spousta dob. Aha, tak já už skava můžu, já jsem vlastně vydržel míň. Ty už můžeš, jo. Tak já ještě 2 minutky. Až divákům ještě skilly a jaký máš. Jo, to bychom mohli. A taky tady ukážu. Vitalitka Endurance pěkně dá nahoru. Stress Resistance, to nahoru nejde u mě hlavně. Já mám vitalitu nejvíc, já mám 7-4 vitalitů. Nipe, nazdár, hele, mám to. Pojď se k nám přidat, ať je sranda. To je někdo, kdo hraje hodně? Tohle? Nebo Nipí. Ten nehraje to hodně, on je stejně zkušený jako my. A PUBG mu šlo pěkně, to mu šlo pěkně. Nebezpečný člověk. Jo. Hele, a hlavně tady můžete teda plnit úkoly pro tady ty obchodníčky, no. A to vám asi snižuje ceny, předpokládám. A tady hele, jsou... teď, že ti skáču do řeči, omlouvám se. Já koukám teď na ty master skilly a člověče, mě normálně už mám třeba 14 bodů u pistole na master skill. Ukáž, kde? Se podívám. Kde jsou ty master skilly? Jak seš, ve skillech? Jo, tady mastering. A vedle je mastering, ano. Ne, tady nemám nic. A ty za mě zabil ty skavy, že jo, teďka s tou pistolí. Ano. A předtím taky jiný skavy. Tak to je dobrý. Taky nějaký ten headshot. Ale jak to, že já teda, když jsem předtím zabil těch 5 skavů, to se asi nepočítalo v tom offlineu, asi určitě ne. Ne. Ale za skava. Cokoliv uděláš v offlineu, tak se vynuluje. No a za skava to taky nepočítá teda asi. Tak to ne, protože za skava jsem neměl pistoli nikdy. Jo, ono i ti tam jako ty expy naběhnou, když skončíš tu hru, ale pak když se podíváš, tak je to vlastně zpátky zase na tom, co bylo. Já tady mám teda 0 kilu, jo, to se diváci asi diví, proč tady mluvím o tom, že jsem někoho zabil, ale já jsem to zase zabil za skava. A to se nepočítá do statistik tady toho Bertrachty. Tak to určitě ani ty skilly se nepočítají teda tím pádem. Ne. Řekl bych, že ne. Tam je jenom prostě, to je jenom v oběci. Já už mám teda killy 2, se musím pochlubit. Tak to já dohromady asi 7 už, ale zaskava, no. No ne, já teď mluvím o těch, ale hele, ale ono, když se podíváš na ty statistiky,
Ty jsi nehrál nikdy PUBG? Not available in beta. No tak to jsem si tě spal s někým. Takže tady je 20 lidí. Kriste, pane. 6 raidů, 6 killing in action, to jako hovoří za vše. A ty máš kolik že killů? 2. Takže 2 nebo 3? 2 mám. Já mám KVD, no. Mám 0,33. Nebo no, KD. Dobře, no. Já, mě tady zmizely nějaký věci. A teď mám ohlášení těch. Tak proto já jsem tady totiž nereagoval, někdo tady poslal. Děkuju Eldosovi za bity, já se omlouvám, ale já mám dneska zapnutý Streamlabs. Já si ho tam hodím. Hele, já už asi budu možná připravený. Jo, mám skava. Tak můžem skava? Můžem skava, ano. Máme teda to Woods ještě a příště zkusíme nějakou jinou mapu. Třeba někdy. No. A co ti to tam radili za mapičku, prosím tě? Shortline. Nebo Shoreline, takhle. Někdo zase hraje, zase Mordor hraje custom. No asi spíš, podle mě to je spíš o tom, co ti líp sedí. Určitě no. A já jak jsem viděl stromy, tak jsem prostě nemohl jinak. Takže 3:30 odpoledne, ano. Cože, 3:30 odpoledne. No čas, počkej, pardon, já jsem na faktory. Takže 12:30. Jo, dobře. Hrál jsem to v noci, nic jsem neviděl, ale hele, já jsem člověče zabil vojáka, nebo skava asi, to byl skav. V noci, já jsem ho skoro neviděl, já jsem jenom viděl, že se něco pohnulo. Tak jsem mu to napálil do... Bylo to zrovna do hlavy, myslím. Což nebo... byla klika, no, protože do hlavy to je hned. Jo, jinak tady je vidět, prostě tady je vidět v tom lobby, že vlastně my s levelem 2 ostatní hráči, jo, děkuju za invaz. Ostatní hráči level 23, tady ten je teda 14. A teď to hraje od včerejška teprve, buď v klidu. Ano, no. Buď v klidu. Kill z Huntera. No, tak to je to jiný, no, tohle. Takže ještě jednou děkuju za bitíky. Dokonce dvakrát, děkuju moc. Tak hele, já vám něco musím teď přečíst, co mi tady píše Lukáš do chatu. Kika follow, no to je to. Manželka kouká jako na blázna, protože šel večeřet se sluchátkama na uších, aby mi nic nepřišel. Zeptala, co to dělá, tak jí řekl, že poslouchá Trachtu a Caseyho a teď na mě kouká jak na nějakýho blázna. Radši jsem utekl do ložnice. Jo, tak to je ještě horší, utek do ložnice, jo, tak to je dobrý. Teďka pozor, abys to nemyslel špatně, jo. Ale už chápu i Morderovo prohlášení, že to radši hraje sám. Protože opravdu ta pozornost se štěpí při tom, když se hraješ ve více lidech. Určitě, ale zase při tom lootování je to hrozně nebezpečný, si myslím, a je lepší, když tam někdo kousek vedle tebe, zatímco ty prošaháváš všechny ty kapsy. To víš, že to musíš tam všechno prohledat. Jo, to vím, no. No, a než to prohledáš, tak prostě tě kreje. No jasně, jasně, jo, to já jako neříkám, jako, ale určitě to, každý má svoje, určitě. No, ano, samozřejmě, hele, tak já mám brokovnit. Já mám nějaký, co to je, AKčko, nebo co to je? Nelekni se mě, jo, protože vypadám jak při sametové revoluci vypadám. Jo, já jsem plešatej s brokovnicí. Já nehraju FPS hry. Nehrál jsem předtím, no. Teď jsem začal. Jo, tady teď jsem tě někde zaslech. No tady no. Je ta, jo tady, už jdu k tomu. Hele, ty vypadáš jak, když vezeš pizzu. Ale to AKčko je hezké teda. Jo, AK-105, no. Nebo kde jsem to viděl. Jo, ale a vidíš, se... když se na něj podíváš, tak on má takovou zelenou vlastně kombinézu, celozelenou. Já tě nevidím. Kdyby... Jo. Jsem hnedka vlevo vedle tam. Máš cigáro v hubě, ty prasáku. No to on má, no, plešatý z brokovnici a cigáro v hubě. Ta brokovnice teda tady není moc platná, no. No, aby ses nedivil. Počkej, podíváme se na tu extrakci, kde to je.
Dobře. Old Station by to nebylo... a Mountain Stage. A to je, člověče, jo, to jsem dneska utíkal tím Mountain Stage, to je uprostřed mapy. Když, jak jsi mluvil o těch kmenech, tak je to na jih od toho, na jeho západ. Aha. Jo, a ten Old Station, to je, počkej, kde je? Jo, to je u továrny. Kousek od té brány. Kdybys, hele, kdybys šel po kolejích od brány, od Gate to Factory, tak ano. Se dostaneš přímo tady k tomu extraktu. Je to kousek od toho. Vím, tam už jsem byl taky, ano, jo? Tam už jsem byl taky. A tam je potom ta brána do Factory a to nás asi nezajímá. Já totiž nevím, jak tam, jak získat toho zpřátelanýho Skava. Tak, no, tak... to jsme my teďkon. My bychom teď potřebovali zpřátelenýho hráče. Jo. Nipí, pojď já sem. Já jsem tam byl se Skavem a právě mi to napsalo zase pravej opak, že potřebuji sebou mít takže zpřátelenýho. My jsme asi v těch Skavů té boudy. Hele, tak tam můžeme jít. My jsme neutrální v rodě. Jo, do té boudy a vylutit tý, víte? No, jestli tam něco je, tak to vylutíme. Tím pádem ale půjdeme doleva od ní. To je po nás? No, to bude po těch skavech třeba taky. Ale skavové jsme my. No, právě. Jinak ještě tady vlastně k těm polohám, že se dá takhle plynule se dá měnit postoj vlastně kolečkem myši. Nahoru a takhle si pomaličku přisrávat, že to není jenom dřep a stoj, to je taky výborná věc. Jo, dá se to různě polohovat. To, co vám vyhovuje. Mně se líbí to, že to může stišit, jako ten pohyb. Jo. Ještě jsi mi to řekl, to bych si v životě nevšiml. Já jsem si to všiml náhodou. V baráku to je hodně důležitá věc, kdy vlastně křupe ten beton a ty střepy pod nohama, tak když jdeš úplně na tu nejpomalejší, tak to fakt není slyšet ty kroky. Mhm. Ale to je asi na lutí nic nebude. Tady. A to je fakt extrakce, no. Ale to většinou tam bývá něco, veď, u těch extrakcí, nějaký lutí. Já možná jsem tam někdy něco našel. Ale to bude tam na záchodě určitě, vsadím boty. Tak se podívej na záchod, já to prohledám tak. To je tam hovno, no. Tak na záchodě je to celkem... předpovídatelný. ...pokládá. Já to furt hraju jako PUBG. Já vždycky, když jsem hrál PUBG, tak jsem se postavil doprostřed nějaký ulice a tam jsem si začal přebíjet zbraň. Takový, to je nejlepší. Takový já jsem hráč. Tak tady nic není v domku. Není, no. Tak kudy půjdem? Ty vole, tam někdo střílel, to byl 75 kanon, ne? To byla nějaká Dana, ne? Bo... No. Gustav. Já bych šel na druhou stranu od té střelby, teda asi. No a to my nemůžeme, my musíme jít v obou případech s jenom Factory. To znamená tady rovně, jak se stíská... Jsem mrtvý. A já nevím, kdo tady je kde. Já vůbec nevím, odkud to šlo, ale je blízko. Já zase dostanu do lepky přímo. Já jsem lek, ty vole. A já udělám. A když zůstaneš ležet, tak si tě nevšimne. Tam asi vyběh přímo proti němu. Aha. Ale klasicky streama nedaří se, no. Já jsem dneska říkal po dnešku, jak to pěkně půjde, viď? A to je tím, že mluvíme a... No, jo. No, tak zkusíme ten shoreline, tady Spike už to píše po třetí asi. To je škoda, to by se mi líbilo to, co měl u sebe, no. O to chce asi opravdu tak, pekelný soustředění, tahle hra. Jo, tak tady myslím, teda jestli se nepletu, tak tady u mě už se vsázejí, kdo z nás dvou umře dřív. To je taky dobrá možnost, jak se bavit u streamu, proč ne? Ano. Proti tomu nejsem vůbec. Možná bychom to mohli vyhlásit oficiálně, udělat nějakou soutěž, že jo, kdo díl přežije a v který minutě umře a tak, víš, jak jsou takový ty... Jdem hrát takhle pro zábavu, ty to hrajeme pro zábavu, takhle. Mám hlad, já jsem nic ne. Mluvám se.
To je ten neformální stream totiž. Tak, 26 diváků. Vyhráli. Já se zblázním. Co tady děláte? Běžte okamžitě pryč. Ohle, asi se budeme se teda vyléčit a jít znova, no. No, co nám, nic jiného nám nezbývá, no. Budou všechny lékárničky, ne? Nakoupit nějakou Ale mám hetku špatnou, tak na to kašlu. Ale co jsem si dneska vydělal, našel, tak to zase vyhážu. Hele, cože? Jo, to je tady. Jo, tady vlastně, abych mohl koupit tu lékárnu, tak potřebuji tyhle z ty. No jo, teď já vlastně nemám žádný body armor. No, to já si taky neberu, protože o to nechci přijít. No to já neberu, já ho nemám hlavně. No mám tady to AKM-ko, ale no, to nechci brát se. Jak já se vezmu pistoli zas. Třeba něco lutnem jenom a... Tam ne, je to já mám taky, já mám taky k AKčko, ale rozhodně si ho teda brát nebo... To je na této hře nejhorší, no. To je, kdybych s ním měl umřít v bungru, tak s ním umřu v bungru. Teď jsi dostal. Trachta umře první, děkuju. Jo, tak... Ještě nevím, co s těma klíčema, no, ale to zjistíme asi. Ty zatím nebudem brát. Ty klíče si fakt skovej, protože některé místnosti... A to bych mohl dát sem, ne? A některé bedny jsou na klíč. Teď bychom o to zbytečně přišli. Pistolí jsem vyřízené, já vůbec neumím střílet ani s tím, ale na to s pistolí. No, musí se přezmířit, no, to je... Hele, beru jednu lékárnu. Vemu teda úplně plnou lékárnu. Já si vezmu bandáž jenom asi. Nebo je tohle? Tak to. Já mám poslední dvě pistole. Jo, abys to mohl použít rychle, tak to musíš mít v poketu, v pokapsách. Ano, ano. A nebo potom, když máš tu taktickou vestu, tak tam máš ty kapsičky v té vestě. No, to jasně. Je to samý. A když to mám do toho, do kontajneru, do Alfy, tak to s tím, to se budu moc vylačit až... Z toho, když potom, když si tam dáš zásobník a zmáčneš R-ko, tak se ti nic nestane. On to bude brát, jako že ho nemáš. Jo, dobře, ale po střelbě, jak respektive můžu, že jo? O tom v klídečku. Ano, ano. No, no. A stejně 18 nebo ani nevystřelit. A já si tam dám tu lékárníčku. Jo, ty questy na to se taky podíváme, ale tak my to dneska zkoušíme jenom. Tohle je dneska takový first feeling u streamu. Jinak jsme hráli za kamerou včera, jsme začali tři hry, to jsme prohráli. Cože? Aha, a oni ty questy jsou omezený časově. No tak to vůbec. Ale jako třeba, že máš na to třeba dva dny, jo, nebo takhle, ne jako minutově, nebo to, to jo, ale jako dva reální dny, myslím. Jo. A pak se asi dají vzít nový, no, protože asi já na víkend takhle dá. Oba a běží tam nějaký timer, takže nábojíčky nějaké. Pustí mě to. Tvůj charakter je zraněný. Je lepší se vrátit, bylo by lepší, tak, ale já to tak neberu. Ježiš, a to je vlastně pěkný do skava, hele. A toho se těším. Jo, no, já se jo. Podívám taky na skava. Tak já nevím, jestli ty Woodstra jsou tak špatný. Zkusíme Shoreline, a tě sranda. Zkusíme tedy, no, ale tam se vůbec nevyznáme. Ale Spike píše, že nejsou omezený časově. Cashovi. Nejsou, tak počkej, já se podívám, tak se třeba splet. A ne, dáme ten Woods, když jsme to. To je jediný, co známe tady trošičku. Můžeme jít v noci. Jo, aha, tak to jsem si s něčím spletl, já jsem měl za to, to se omlouvám teda, nejsou teda časově omezený, já jsem myslel, že tady mi běží nějaký timer někde a neběží, tak fajn, dobře, tak nejsou časově omezený questy, je na to spousta času. Třeba jsem měl strašný štěstí, že jsem taká po sobě přežil run s tím skavem. Třeba už to neuvidíme, co?
Třeba už to neuvidím nikdy, třeba to odinstaluju. Jako takhle, upřímně musím říct, že za 34 euro je to hra drahá. I když má velký potenciál, znovu hratelnost a takové ty věci kolem. Jako, že bych se o ní nervoval, to ne. Prostě o to přijdu, tak o to přijdu, no. Pozor, a víš, jak víš, co má můj skáv? Ne. Má AKčko s tlumičem, i když je to trošku nesmysl, protože tady na tu zbraň se tlumič nedával, protože ta je nadzvuková. Dával se na AKSko, který je, to je to krátký, jak jsme měli na začátku, jak jsme ho to hnedka přišli. No. Tak na to se dávali tlumiče, protože to je podzvuková zbraň vlastně, ale vypadá to hezky a těším se na tohohle skava. Tak pojď si dát ještě jeden run smrti tady. Takže s tou výbou. Ne, dáme vůz ještě. Tam to fakt neznáme to. Já bych si to nejdřív projel, potom třeba ty ostatní mapy, že bychom se mohli domluvit, třeba kterou pojedeme příště. No jasně. No. A mezi tím, než se k tomu dostaneme, tak bychom si to proběhli v offlineu, nebo víš? Jo, určitě. Zorientovali no. se v té mapě. Můžeme se rovnou domluvit a ten shortline. Dobře. No. Tak dobrý, já už jsem teda připravený. Tak já už jsem taky tady. Jsou tam 3 s korunkou, 4 s korunkou, no tak to bude parádička. Vole. Ale myslíš, že to znamená, že přijde, že spadnou jako do té naší hry? To asi ne, ne? Nevím, jak to je. Posílám invite. Tady Spike píše, že vyžaduje hra od hráče znalost mapy a že se pak bohatě odmění. Což určitě no, s tím naprosto souhlasím, no. Tady prostě já, když koukám na nějaký stream, tak ten člověk už přesně běží na svoje stežky, jo. A jelikož my to hrajeme od včerejška, tak tam... Ale jako nemyslíme od včerejška bez spánku. Asi jsme to hráli včera. Jsme si to zahráli 2 hodiny. A... 2 hodiny a já dneska asi 3 teda, no. Ale počkej, no. No tam je totiž aktivace hry, ale to je asi, to se počítá asi... Celkový čas, jako... Asi jo, no. Ty tam mám 26 hodin, já jsem 26 hodin určitě nehrál. To je zřejmě, jak dlouho tu hru máš, že jo. Asi jo. Že jsme to včera, jsme to hráli, já nevím, 2-3 hoďky zhruba. A... 27 lidí, tady 20, to je ostuda, ty. Lidi, prosím vás, já jedinou FPS hru, kterou jsem hrál, tak je Hunter, tak to tak berte. Já jsem to chtěl ukázat hlavně pro ty, kteří to vůbec neznají, protože já když jsem šel na jakýkoliv stream, tak tam bylo první bylo SCAF a já jsem nevěděl, co to je vůbec. Říkám, co to je, kdo to je SCAF a jakou tam hraje roli. A tohle to je potřeba jaksi vědět, no. Takže já tohleto pak hodím na YouTube jako takovej, ne tutoriál, ale takový jako seznámení s hrou. Offline. No, já v Tarkovu teda rozhodně pokračovat budu i online, to určitě. No víme, že offline je solo, ale právě protože to zkusíme jako bez přítomnosti toho druhého. Jo, já jsem koukal dneska na Tarkov Gamepedii, ale nechci si to spoilovat, jo. Já mám rád kruchý začátky, ano, já si to rád všechno ošahám. Tak kdybych dostal nějakou tu... Kdybych se zamiloval do nějaké ženy, a dostal od ní tutoriály, co s ním mám dělat, mě to taky nebavilo. To třeba si to zjistit všechno. Dostal. Já asi bych se měl trošičku socializovat, tyjo. No tak tam máš zase tutoriály, to si pustíš porno, že a to máš takový demo tutoriály a všechno. Takovéhle německé promo tady. To my tady nenosíme. Promo jsem chtěl říct. Co promo, jsem německé promo třeba. Ano. Ale když tam... No já jsem dost chlupatý. Jsem po tvé pravici a ty máš nějakou hezkou helmu? Já jsem si vzal hezkou helmu, abych o ní přišel. Aha. A s pistolkama jsme vyřízený. Já mám lékárnu Takový speedrun by tohle mohl být, že bychom jako hned utekli. Tak jo. Ale já tady hned umřu, dívej. No to mi strašně povědomí, ale... Ty vypadáš jak pilot. No, teď my jsme piloti takový, ne? Jo, to jsme tedy. Já potřebuji nějaký záchytný bod a zatím nic nevidím.
No, kulka, kdyby mě zachytila, tak by to byl taky záchytný bod. Ale tady jsou, to jsou ty sruby, bych řekl tady. A já už jsem udejchaný. Ne, ne, to je jiná pláň. Tak přátelé, Kejs už je udejchaný, takže končíme stream. Já se bojím podívat, kolik to je lidí. Ty vodo. To neplatí, já sama nehraju. Ty vodo. 29 lidí. No tak to je super. Mě baví také vykukovat spoza toho stromu, pak to dostanu ze zadu. Já jsem dneska sledoval na jednom streamu profíka. Jako šlo mu to strašně pěkně, ale... Bacha, pohyb vlevo na 10. hodině. Já jsem pod tím stromem. No, teda nejseš na 10. hodině. Slyším střelbu. Jsem pod tím stromem nějaký jako tři zaseklej. To střílíš ty? Na tebe střílí nebo na koho, já nevím. Nestřílel si ty teď. No. Do prkínka. Ale jdou po mně. Dal by headku, no. Ne. Je to hráč, bacha, profík nějaký. Aha. Z pistolí to nemá cenu. Těším se na skava teď. A je, rozstřílím. Magnát se směje. No. Smějte mi, bolové. Jak je to těžký. Fete kace. O, to je nějaký Maďar. Dal mi to na Torax. 1992, nějaký dítě mě střelo do hlavy, tyjo, nebo kam to je. Jaký Torax to je co? To je hruď, ne? Nebo krk. No, střílej na hlavu, primárně nahoru, no, to je. Když to oni mají, jestli mají zaměřovadla, tak to je úplně o ničem, jim ještě tam přijíš přes mušku, že? No, právě. Tak zatím tohle jako není úplně ideální stream, abych si představoval, ale to se nedá nic dělat. Já ukážu diváku, aby mi věřili, že jsem opravdu dneska... Tak jim ukážu tady nějaké fotografie, aby mi věřili, že jsem opravdu zahrál něco. Je to, co jsi mi posílal, ano. Možná třeba, jestli by nebylo lepší chvilku počkat, než se rozptýlej z těch spavnů. A myslel diváci, než... Ne, ty hráči, víš, než jako pronik... Takže oni mi to neuvěřejí vůbec. Tady třeba mám ten run s těmi 5 kily. To je Casey, kde seš? Ano. A ti napíšu, jak se jmenuje ten kanál. To si najdeš, ne? Case A, jo? Žij. Tady prosím vás, abyste mi věřili, tady je ten můj run s těmi 5 kily. Nemyslím z 5 kily kokainu přes hranice. 5 kily tady těch skavů. Konauté, díky za follow, děkuju, vítám tě tady. Nečekej teda nic světoborného, ale o to je to zábavnější, že jo? Jo, teď je to sranda. Já hlavně v téhle části jsem ještě nebyl, takže vůbec nevím, kde jsme. Já ani nevím, letadlo. Kde jsme byli, já bych ti rád poradil, kam se extrahovat. Jsem u letadla. Takže u letadla běž směrem, když vidím, se postavíš... Jo, vidím ty chladírenský věže. Tak tam směřuj. Jo. A počkej, nevím... jakýže jsou východy, já jsem se ani nepodíval možná. Aha, moment. Tady byl ten jeden loot, který jsem si přinesl. ZB, Soudve, EX Factory Gate a... Teď jsi přeskočil ještě jednou. Factory Gate tam je, klip no. Descent. Počkej, já zalezu do toho letadla. Ten Descent nevím, kde je, nevíte, kde je Descent? Pak je tady nějaký South VEX a ZB014 a... ZB014 je...
Dost daleko od tady, to je tři čtvrtě mapy. A to předtím si říkal jaký? Kromě faktory. Tam je toho víc vlastně, viď? Kromě faktory Outskirts. Outskirts jsou ještě dál. Descent, Factory Gate. No. To je úplně na konci mapy. Když se postavíš ke špičce letadla čelem, tak po levý ruce, nebo je proti továrně je to. Jo. Tady nějaký posel. Nebo nějaká dřevěná budka hned u toho letadla. Jo, to nevím, to jsem tam neviděl. Aha. A tady píše Spy, že Descent musíš mít nějaký paracord a drahý kladívko. Jo, no tak to ne, tam nejdu. A tady nebudu ukazovat, že jsem to opravdu udělal nebo neudělal. Já si myslím, že to stačí říct, že ti to šlo a... To ti nikdo neuvěří. To ti nikdo neuvěří. Střelba? Jeho horolezecký kladívko potřebuješ. Jo, aha. Ale dostaneš zkušenosti v offlineu. Ty nenafarmíš vybavení, ale dostaneš zkušenosti. Tak co se počítá, že jo? Ono, když potom s tím charakterem ty skilly budeš mít lepší, tak to rozhodně není na škodu. Endurance nebo vitalitu. Train, zdraví. A hlavně poznáš mapu taky. Já se tady hrozně bojím, ale... Se bojíš. Tady je ta louka velká, že jo, myslím. Jo, a tam vlastně byly ty betonové věci, takovej ten šrot betonový, kde jsme taky něco našli, že jo? Jo, ty jsi tam něco našel, přece pod tou skruží. Ano. Tam byla stažka. Byla ta bedna, jo. Desátý level, tady to asi na levely, tady úkoly nejsou, a tady nějaký taskčík byl, ne? Jo, vypadá to, že to je on. Je tady neskutečný množství předmětů teda, mimochodem. Ale není to žádný... Není to žádný mírový kontraband teda zrovna. Jasně. Jak dlouho přežiješ ještě? Já si jdu zkusit, já si dám offline asi. Dobře, ukaž tam. Ukaž tam divákům offline. Já jsem u toho šrotiště, nebo u těch betonů, jak jsme se skovávali. To přesně nedokážu lokalizovat. Vzhledem k tomu, že to byl náš první run, tak jsem nevěděl, beze jsme. Jasně. Ale blíží se směrem asi k Factory, no. Od letadla. Ano, já vidím ty věže. No ještě nějaký boss, scav boss, ne? Nebo něco takového. Jestli můžete nastavit podmínky, jaké tam chcete. Já jsem si dal jako online všechno. Jo, toho bossa jsem si nenastavoval. Počkej, jsem si nic nevzal s sebou. A tam si můžu vzít tohleto. Byl tam zásobníček. Jo, no pěkný. Pa. Tam je za náboje, ty nemám. Je, a hráče vidím tamhle někde běží. Sakra. Jo, to je parchant. No, ale čisto brát nebudu, pak mě to rozdovádí a... Vidíš to? A dal jsem si náboje. Do Alfy kontajneru a přinesl jsem si to zpátky, protože bych to stejně nestihl použít. Stejně jsem umřel dřív než...
bych chtěl nějakou optiku takhle na ty dlouhý vzdálenosti. Optika by se hodila, no. To je super, že ty skavové jsou náhodný, to se mi strašně líbí na tím. Tak střelba tady zprava. Je tam ještě nějaký akcept, mě to bylo divný, že by tam něco takového nebylo. To podle střelby to vypadalo spíš na hráče, protože to byly takový nepravidelný jednotlivý výstřely. Jo, tak drž se, drž se. Nazdar Hambalado, čau. Já jsem teď uprostřed takový obrovský louky právě tam, jak jsme byli i my, víš, tam je, tak oni se ty expy nezapočítávají, jo, v tom v offlineku ani vůbec. Takže by tam naskákali. Jako z offlineu? No. Ne, nezapočítaj, oni ti tam naskáčou, jako kolik by si dostal, kdybys byl takhle dobrý. Jo takhle, to jsou hodný, no. To jsou strašně hodný. Tak já se asi někam pohnu. Diablo 3, no, teď jsem ho dlouho nehrál, ani tu sezonu teďka jsem nedodělal. Není na to čas, no. Jo, Diablo jsem taky pěkně dlouho nehrál. Tak. No. Tak, naštěstí diváci už odcházejí. Pomaličku. Jep. Víš co, nejhorší v tom offlineku je to fakt o tom poznání mapy, jenom, že to já to hraju jak prase, když vím, že umřu a nic se mi nestratí. No, ano, ano, ano. No to je taky o náhodě, někdy se prostě stane, že netrafíte na nikoho, protože ta mapa má nějakou rozlohu. A někdy prostě skočíte do mapy a za minutu jste mrtví, ani nevíte od koho, odkud. Tak jsem tady u toho vagónu, u té cisterny. Ale já tady vlastně tímhle východem nevylezu, že jo. Takže jdu po těch kolejích, půjdu po těch kolejích, tyjo, ale tam jsou zase skavové v tom baráku velký. Tak budeš mít aspoň loot, je tam rozstřílej. Tak jo. Ale střílej do bříška jako já. Ano, ano, ano. Hele, mám 18 nábojů do pistole a nebojím se je použít. Farming simulator nebudu streamovat, já se u toho vždycky strašně unavím. To jako, já mám rád simulátory, ale tohle to už je moc na mě. Spajku mám, moment, podívám se. Jinak my to hrajeme od včerejška, jo, tu hru, takže máme odehrány asi tak 2 nebo 3 hodinky, ani možná to ne, takže se v tom vůbec, ale vůbec neorientujeme zatím. Jako určitě budeme rádi za nějakou radu, ale ne za spoilery, tak, prosím vás, tady jo. Tady jsou, tady ty exity mám, jo. A hele, proč se někde zdá světlice? To mě docela zajímalo, není to nějaká herní fičura? To nevím, ale už jsem ji taky viděl, takovou tu zelenou dýmovnici, myslíš? No. Třeba jestli to dávají hráči, který třeba... Nebo světlici teda. No, který třeba to vylutovali to místo a říkají, tady už nechoď, blbečku. To ne, bylo to vždycky u východu, teda nebo vždycky, jako já jsem ji viděl 2x a vždycky to bylo u nějakého průchodu. No to je single jenom. No, takhle tady, zrovna teď jsem natrefil na lutík, že jo, hned pochopitelně, takže... Na druhou stranu teda, jo. Tak. No, to je takový, jako když jdete kolem cukrárny a vidíte tu výlohu plnou těch sladkostí a nemáte na to peníze, tak to je offline. Protože by si to sice, jinak Erkem se otáčí předměty, jo. Měli by, jak se mi neotáčí, Jirkem, jo takhle. Bo spíš vás to jako nabudí, no. A pak jdete do hry, do klasický online a umřete za minutu. 31 diváků, já musím jít pryč. A tady nesmím bej. Jo, ta silnice je tady dole teda, dobře, tak já jdu na silnici. Jo, jinak tahle hra umí na streamu, víš co se s tím dá dělat? Nevím. Je to teda zabitý, ale
má trolení, to znamená, ty si tam můžeš nastavit a ten hráč ti příkazem do chatu může třeba vystřelit nebo tě zalehnout a takovýhle vykřiknout. Cože? No tak to je něco, co potřebujeme rozhodně. Jo, to, já když jsem to viděl na tom jednom streamu, jak jsem se žil, jo, že třeba se plíží, chce někoho zabít a ten hráč mu tu postavu těsně předtím, než vystřelí, jak mu jí zalehne, jo? Jo. S ní lehne na zem. A to nemám kam dát, jo. Já tady vadí, že jako ty nemůžu přehodit. No to, počká, to nemusím přehodit, já to můžu normálně použít, já jsem blbej. A umí to full auto, no umí, no tak to je. Takže já jedu na plný auto, jo. Jinak dneska jsem si koupil, jen tak na zkoušku jsem si koupil Mist Survival. Jo, koupil jsi to teda, jo. No. A hned jsem ho vrátil teda, no. Je špatný. No, nic moc. Grafika, tak 10 let zpátky. No, hitoval jsem tam zambíka a pro mě těžce jako tam, ty hitpointy tam prostě nebyly. Jo. Tak to děkuju za info, protože já jsem to měl v plánu taky se na to podívat. Aha. Já nevím, dalec se mě hráč vidí. Mám tady docela dobrou radu, jo, aha. Že se dá prohlížet kolečkem na myši, že se nemusí otvírat ta nabídka. Počkej, já teď to tomu nerozumím, půjde přesně. Tady mám v chatu napsáno teďkon od Spajka. Examinuje se mačknutím kolečka na myši, ať nemusíš rozklikávat nabídku. Jo, X-Mine, jo, jasně. No, jako prohledávat. Jestli něco najdu, tak si to... To si já zpřebindoval to sednutí, nebo ten duck. A mačkám tady tlačítka úplně zbytečně. Jsem tady měl nějaká kontakt. Jak se ho malinko potol. Právě jsem našel siliky a vitamíny. To jdu asi zabít. Určitě využiješ ty vitamíny někde v tom medikitu, ne? V tom. Ale já jsem ho zabil. No a tohleto taky... nemůže jít online, tohleto. Tady je ta zelená dýmovnice, no tam chybí právě ten prvek těch hráčů, víš, v tom offline. No to jo, ale i tak. Zabij skam. Yeah. Jo, tak to je, hele, to kolečko je dobrý, je to rychlý. Přitom vlastně, při tom vybírání těch kapes, je to daleko lepší než přes tu nabídku. Děkuju spolu. No jasně, no. Mám tady zbraň a tu nikam nedám, že jsem se vzal baťoch, nevím proč. Teď je otázka, já nepoznám, která zbraň je lepší. Ale se něj vlastně mi nezůstane, takže to je jedno. A tady já z toho jsem střílel. Já ale do AKčka, to nic si nemůžu. Já jsem měl ten baťoch, kdybych si vzal baťoch, tak... Ale já tady vody nikde nevidím. Chudák malý. Tak. Aha, tak pane Trachto, ta zelená dýmovnice označuje, že ten východ je aktivní. Jo, takhle, to je východ teda, jo? Ano, východ je aktivní a jak píše Spike, je to dobrý, když prostě z dálky k tomu mastíš asi ze všech sil, tak máš jistotu, že ten východ, jako, že nenarazíš do zdi. Jo, tamhle je voda, ano, už vidím vodu. Já to vemu asi takhle. Sakra, no, to je jedno. No, tak jsem zabil dalšího skava. Teď to jde. Super. Dal jsem pěkně hetku, chudákovi asi. Tady už někdo byl, tady už jsou pozorníraný bedny.
Já už bych měl věcí, já bych měl věcí. Jo, a tamhle za vodou teda vidím nějaký budov. To si za dvě stejný zbraně úplně. To ty skalácký, no. Aha. Vidíte se, jak tady meditujeme u toho, i když každý hrajeme jinou hru. Ano, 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 krochtáme si tím. Takže vlastně diváci se tady můžou prolínat mezi námi a můžou se dívat jak na Kejse, tak na mě. Jediné, já to neuvidím teda. To je naštěstí jenom 5 diváků, tak to je fajn. Zrovna když mi to jde. Počkej, to ti to tam takhle odpadlo, jo? Úplně no, tak ale nejsou u tebe. Ne. Ale tak oni ty číselníky kolikrát jako nejsou úplně zjistil, protože to ukazuje úplně jiný číslo. Jo. Roman je někde asi na tom, na karnevalu ve Španělsku, nebo já nevím kde, nebo v Rio de Janeiro. Vidí 28 lidí, tak to nechápu. Není tolik lidí. To není. Největší lama na světě je trachta. Největší lama na světě je trachta. A s tou dělám nějaký raperskej song. Ano, ano, ano. Nějaký takovej ten gangsta rap, že jo? No. Tak a já jsem teď v místě, kde jsem nikdy nebyl, tady je Fila. A úplně si nejsem jistý, jestli se toho nebojím. Víš to, že se ten obrázek mizí, že jsem v pokleku, já to nepoznám. Stačí třeba lehce hybnout kolečkem. A tím, jak si měníš tu rychlost, jo, zoubek a ono se ti to objeví. Vysoký, ale ty skalové jsou takový marný, že jo? Ještě nepřekvapí nějak, nebo já nevím, v tom offline? Nejsou, protože oni jakmile jednoho zabiješ, tak oni se tam začnou slejzat hrozně. Jo. Ale jako víš co, teď tady čuměl, já jsem po něm vystřelil, on čuměl dál. Brokovnice. Našel jsem dvě rozdvojky. Jako ty dozdi, co se dávají do elektriky, víš? Ty klasické. Já jsem si měl vzít ten baťok, teď toho lituji. Nejbej se. Tady taška. Když já jsem marný, já se nemůžu trefit. Jako slejzaj se, máš pravdu. Jak tady mám asi 20, to. Našel jsem lékárničku. Já už bych jí měl, ty, já jsem pomalej. Já mám reakční dobu asi 300 hodin. A to není mnoho. To není mnoho. To je o 3 víc jak delfín. Ano, ano. Jak jsi na tom se zvukem? Já jak špatně... Nejsem schopen úplně ten zvuk. Jako tvůj zvuk u mě? Ne, myslím ve hře, jako... Nevím, kde ty švédi jsou? Jo, takhle. No já to mám do sluchátek teda, takže slyším poměrně dobře, když mě někdo střelí. Tak vím potom i hned odkud to by...
Hele, mám pátýho skava asi, cirka. Slyším střelbu z dálky, ale... No jo, ale je to offline, no. O, odstřelovačku si vezmu, tak jo. Nejdej, jo, počkej, hej, musím aktivovat. Nějakou kšiltovku lepší. To mě vadí, že to nemůžeš jako přendat nějak. O, no, no, teď jsem tě tady potřeboval, ty. Umíš se to? Jo, stahujou se, je tady asi 7 těch skavů už. No, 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 to oni přijdou za chvilku další, pak další. Já jsem takový nepřesný, no, takový hráč je hráč, jo. No, no, no. Kromě mě teda, já se netrefím ani tak. Je, já mám zaměřovač, ale nevím, jestli se dá přibližovat a jak. Diváci, poraďte mi. Jako zoomovat optikou, záleží asi na tom, jakou optiku. Záleží, jakou mám, veď asi, no. No, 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 tak některý ani jako v reálu vůbec nejsou. Ale tady myslím, teď jsem tady u au a tady už jsem člověče byl a tady jsem, myslím, našel něco hezkýho v tom. Takže tady už je to všechno povotvíraný. No jako jsou trošku mimo, no, ale mělo by to být to samý, co ve hře, no. Těch skavů, pochopitelně, no. Inteligence hráčů je přirozeně daná. Aha, já nemám náboje, ty jo. Je problém, ještě jdou náboje. Všude. Všude. Teď jsem ve stejné situaci, jako jsem ti říkal předtím. Že budu muset lootovat skavy, který jsem zabil, a zabije ty ostatní. Problém je v tom, že nevím, kde byly ty zabitý, takže já vypádím. Kašlu na ně. To by bylo XPček, co lidi? Že pak potkáte hráče s jezdíčkou, s korunkou, nebo Morderona. Nebo... Co tady ještě? Spajka. Spajk vypadá, že ví, o čem mluví. No, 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 no. A tak nestačí říct ani popel. A počkej, ty ještě hraješ? Já jsem ještě ve hře. No výborně, byl... gratulace. Velmi lituju, že jsem si nevzal ten baťoch, tyjo. Teď se tady nacházím jenom takový ty jako paběrky, co tady nechali ostatní hráči. Ale i tak je to pro mě velmi... Já mám ještě pistoli, blbec. ...velmi celý věcí. Jo, tam je ten výjezd s tím autem, tady teda potřebujete peníze. To je ono, veď? To jsi říkal, že v těch vratech jsou, je to auto nastartovaný. Ano, tam když jdeš, tak se ti to napíše. Ale pokud je to extraction point, ale. Jinak ne. Protože já jsem tam dneska byl, nic mi to nepsalo, ale nebyl to extraction point. Aha. Jo, takhle. Ano, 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 musí to být. Jo, a teď ano, 3000 rublů, tady to vidíte. Že to je extraction point u mě. 4 lidi tam vejdou. Je celý squad by tam mohl. Po hodičce. Utíct. Pěkně vydělávaj. Tak zdravím všechny diváky, celá mimo můj rámec herní hrajeme Escape from Tarkov. Nechal jsem se ukecat vánoční 1000 korunou k tomu, abych si to koupil. Protože ta hra podle mě má co říci. Bacha, mám další zjištění, další novinku. Ostmatej drát funguje. Jo, dobře. Takže já jsem na něj nechodit. Šláp a zčervenalo mi. Jo. To znamená, že jsem se zranil. Máš tam bebíčko, ti to zčervenalo, jo? Ano, ano.
Tak jsem zvědavý, kolik těch skavů jsem sejmul, ale ještě jsem měl z pistoli, já jsem na ní zapomněl úplně. Už jsem sejmul další. To je právě problém, že když to hrajete v offline, tak... A to je skav, mám tady skav. A má brokovnici, podle výstřelů už na mě řval chuj. Ty vole, 4 rány z revolveru a má na hlavě kulicha, tyjo, tomu ta bambule to odstřeluje nebo co? Ty byl jiný? Headshot výborně. Gratulace. Až se posadil, hele. Tetanovku prej, jestli máš na to. Žádný další nejsou. Au. Tak tohle byl zlej, tohle je zlej. Já nemůžu utíkat, kde je? Já si umřu v offlineu. Krvácím, takže jsem dead. To by si mi dal ty všechny zdravotnický věci. To nemá bán. Ježišas, nekoukejte na to lidi. On má jako lepší zbraň, jo. Tak pojď mě dodělat. Uf, tyjo, tak tohle teda jsem napnutej. To je z druhé strany, ne? Já jsem červenej. To není normální tohle. Ty jsou nesmrtelný. Jo, oni jsou nesmrtelný. Konečně se něco děje, díky té kladoku. Ale já umírám. Jo, jak to, že nechtěl zabít? Pojďte do mě. Já nemůžu utíkat. To, co nevyrovnají silou, vyrovnají počtem, no, měl si pravdu. To si fakt nevzal nic na vyléčení, haha. Jo, ale musím teda říct, že tato lensta, že mě to fakt začíná bavit čím dál tím víc, jo. I když tam budu umírat, vím to. Jo, i když, jako, no jasně, tak vím, jak tyhle hry hraju a jak mi to nejde. O to víc mě to možná bude dělat. Jsou všude. A mají čapky na hlavě, všim si z toho. Kdo má čapky na hlavě? Kavové, mají... Ale ten byl bez čapky, tak jsem ho vzal. Ty jsou marný. Až je to ostuda to hrát, tohle. Teď zabil jsem Santa Clause. Proboha! Jsem venku. Gratulace, já jsem umřel. Ale tak jsme to skončili oba dva. Díky teda Spikeovi, který mi tady vehementně radil. Děkuju moc. Já už jsem se do té skav chaty asi bál potom jít. Protože pro mě je to opravdu... Teď momentálně dobrý. Mám 1200 expů a mám i nějaké zbraně a kšiltovku. Ale já bych měl 3500 expů.
Ty jo. Ale a 9, 10 zabitých, 11 zabitých skavů. Já mám jenom jednoho, teda a ten šel na jednu ránu, na ten headshot, jo. Já mám kolik headshotů? 1, 2, 3, 4, 5, 5 headshotů. To je masakr tohle. Ztratil jsem litr krve, jo. To je málo, jo. A když ztratím litr krve, tak ještě. Já funguju 3 dny. Kam to obgíre? Jo, vypadá to jakéž střílečka, no. Jo, vypadá, no. Já jsem marný, mě se klepe ruka, já vždycky zamířím a... Od, já jsem jak ten hráč fotbalu, jak střílí na bránu a trefuje brankáře, povědomně. Ale neměl jsem léčení, neměl jsem náboje. Nevím, proč jsem si je nevzal. No, to bych chtěl, aby mi to zůstalo. Proč mi to nezůstane? Podívej, jak to hezky jede ten, jak ty XPčka. Zas budu marnej, zas budu... Jinak se vyplatí teda, i když tu věc třeba nechceš sebrat, tak ji vyzkoumat, protože za to máš jako prohodnou. Jo, jo, body, no, jsou to XPčka, no. Ano, no. Ano. Já pívám se vůbec piju. Ale no, tak my bychom už mohli mít zase ty skavy aktivní, viď? Oh, jo, je to tak. Já se bojím, ale to asi nedám. Chceš teda ještě do toho, nebo už máš dost? Tohle skava ještě. Výborýne. Nebo to spíš, že fakt ráno stávám a dneska jsem toho moc nenaspal. 7 ráno nebo 7 večer, to dáme. Dáme večer? Vteřinku, mně se to ještě teďkon loudí, ono občas nevím proč, ale někdy po skončení té mise, tak se to asi minutu nějak tam nahrává, nebo nevím. Šrotuje. No. Ten skaf vypadá líp než já, tyjo, to mě mrz, to mě štve. Jižíček je tady, Jižíček z první řady. Jak je? O, jde to. A pak teda musím podívat ten tvůj raid, protože... Jak dlouho streamujeme? Hodinu, ty vole, hodina a 3/4 tady uběhne jak nic? No ano. Tak co teda, v 7 večer nebo v 7 ráno? Počkej, já jsem teďkon to, a jdeme toho skava teda, jo? Tak věci si vyložím potom. Jdeme z kava a pak si můžeš, až skončíme, tak si můžeš před divákama tam vyložit věci. Potom půjdu vyložit věci úplně někam jinam. A v 7 večer nebo v 7 ráno teda? Vůbec. Už tam letím. Tak a uvidíš mého nejhustšího z kava teďko, no jo, až tam přijdu. Jo. Ten je opravdu hustý. On má i takový ten respirátor má na hubě, víš, s těma filtrama na boku. A jdeme vůci, ano? Mhm, dáme ještě vůci a příště dáme jinou mapu, třeba ty Shoreline nebo Custom. Já bych dal 7 ráno, hele. Tak dobře. Protože 7 ráno jsem si jistý, vím to, už jsem byl v 6 něco, že je světlou. No tak můžeme takovou, no v noci hra nemá smysl, protože to byste neviděli vůbec nic. No právě. Já jsem neviděl ani na krok v podstatě. Nebejt od lesku vody a občas vidět koruny stromů přes... No, měsíc přes koruny stromů, tak bych neviděl nic. Jsem tam, pane Trachto, můžeš mě nabrat. Jo, já vím BCZ, víš, tam jsou dole ještě věci, já vím, ale tak já jsem hrál offline, no, tak... Mám tě nabrat. To nemělo cenu to jako nějak hrotit. Ve společné hrdinské bitvě, to nevím, no. Max, jo, já jsem kožák, kdyby mimochodem. Taky mám cigáro, vy nejste cigáro z huby, ty frajere. Tak já cigáro asi nemám, nebo jestli ho má, tak ho má právě pod tím respirátorem. Tak to je divočák teda, jestli má cigáro pod respirátorem, tak... No, on to fouká ven přes respirátor, aby neohrožoval ostatní kolem... Tomu já říkám správnej ohleduplnej kuřák. Mhm.
Víte, já to hraju, já se přiznám, já ty raidy končím hlavně tak, že se chovám opravdu jak krysa, takže... A tady nemůžu na streamu, to byste mě pomluvili, že jsem, jak se tomu říká, že jsem kemper, já nevím co všechno. Ale já nekempím jako, to ne, ale jsem opatrný, no. Jak se něco tak šusne. Já vždycky říkám, už musíme být opatrný, já vždycky říkám, žádný kontakt, dobrý kontakt. A tady ten vypadá, že ten to má rád kontakty, ten můj skaf. Tak jako směje, víš co. Tak abych se k tobě neotáčel zády, co? Jo, radši ne, no. Bych mohl slyšet, jak cvakne pojistka. No, víš, cvakom. Aha, jo, mám ho, hele. Mám ho. Máš ho, výborně, Krizo má, takže. Tady jsou nějaké dámy v chatu, tak. Jsem u toho východu a tady byly hnedka bedny, čověče, vlastně. Ty jsi už ve hře? Já už jsem ve hře. Já jsem ještě 4 minuty od hry. Aha. Když na mě počká, mi to teďka nějak nejde. Ne, já jdu tady u té dýmovnici zajistit ty věci. A střelba. Ježíš, co to mám? Za zbraň. Vypadá, že mi někdo praštil kladivem do hlavy. Aha, tak tady nic není. Jaký jsou extrakce? Nevím. Hele, Old Station, to je kousek od nás. Tady jo, po té silnici a potom po kolejích. Vidíš dýmovnici? Vidím, no. Vidím i tebe. Vidíš i mě. A seš to ty u té skály, nebo to je hráč nějaký? Já jsem já u skály. Ale bedna je prázdná. Jo, dobrý. Já jsem se naspavnoval na druhé straně, proto se ptám, víš. Já jsem měl tu bednu tady taky prázdnou. Ale tak no, ty seš pěkný. Že jo. No jo, to co ty, já jsem na tebe chudej příbuznej. Co já tam vůbec mám? No to je šišmar, nějakou igelitku nebo co. Ale když půjdem tady po té silnici, tak potká... Jo, to je hajzl. To byl náš, ne? Ježišmarja, ale to byl skáv. Já jsem chtěl, aby to bylo těžší, jsem chtěl. Jsem dal zo aspoň. A víš, že jo, on se nebránil. To já jsem si to, neuvědomil, že jsme vlastně ve hře v tom. že jsme za skavy. tak ho jdem aspoň vylútit, ne? Jo. Tohle ta taška, myslíte, že je lepší, ne? Tohle taška, než... Jo, tak on si přišel pokecat kamarádsky, viď? Ale zase bude hrdinská bitva teda. Tak si pojď něco vzít, já jsem tam něco nechal. Kde seš? Jej zmizel, kde? Ne, tady někdo leží. Tak se asi odpočívá. Tady někdo leží s baťohem. Unavenej. Bacha, jsem za tou skálou u těch beden, jo? U plotu směrem. Jo. A kde to tady leží? To je ten, co z ho sejmul? No, teď jo, no. Vem si tam něco. Aha. Tak taktickou vestu mám. Teda já mám kšandy taktický. Tak mu prohledáme kapsy. Prohledával zo. Tam se podívej. Já jsem to tam nechal. Jo. Ty kapsičky si prohledej. Jo, já ho vlastně musím ten baťoch... Jo, tenhle má tu kabelku. Ale já si ji nemůžu vzít. Čekáme tady moc dlouho, ha? Tady se ty skalé chovají trošku jinak, to jo. 11 skavů zabít, tak jo, hele, to tak jdeme, nebude. Tak jdeme. Já ty skavy nikdy neměl rád. Říkal, no, tam... oni teď nebudou mít rádi nás. To si říkal, tam jsou kamarádi, tam já se půjdu podívat. A byl už kousek, ona říká, sakra, to je trachta, ten nemá, ten nás nemá rád.
Ten s náma nepeče. A ty už jsi někam odběhl, nebo kde jsi? Já jsem u tanku, byl poslední k tanku, byl jsem u tanku. Aha, hele, mohli bychom to vzít tou cestou, kterou jsem šel já teďkon. A kterou jsem se dostal k východu a i po cestě. A k jakému východu ale chceš jít? To já nevím, který tam byl nějaký. Jo, oni vlastně nefungují všechny. No, já teďka jdu k tomu Old Station. Mountain Station, to je úplně na druhé straně mapy. A Old Station je kousek od nás. Aha, aha. Což by pro nás znamenalo ten loot si prostě odníst. Což si myslím, že je dobrý. Dobrý počin. Co myslíš? A kde seš? Já nevím, kde seš? Já jsem tady, já jdu k tobě, k tomu. My tady půjdeme po silnici a až narazíme na kole, tak půjdeme podél kolejí a dojdeme k tomu východu. To už to máš takhle zmáklé pěkně, ale u tanku tě nevidí, jo, tamhle si. To kousek za ním. 27 diváků, co tady dělaj? Pryč. No tak to gratuluji. Tam je autobusová zastávečka. Tam něco bude, tam něco bude. Já tě budu jistit. Mě by zajímalo, jestli to je jako v jiných hrách, že ten loot mají oba, to asi nebude, viď? Jej to tak funguje. Hele, tak já ti tady něco nechám, co tady bude, jistí mě. Mám ne, tady... ber to všechno, dokavať máš místo, tak ber to všechno. Jo, ty máš plánu mě jako zabít a pak si to vzít, jo, nebo... No hele, tady toho moc není. Ne, to úplně ne. Já jsem si vzal tu taktickou vestu, takže já mám plný ten, plný inventář už. Tak ty jsem jsi tak... si nevzal na sebe? Já mám jednu vestu. Tam má spousta kapes, ne? A jo, vlastně, to můžu otrvat. Počkej, spousta kapes. Hele, tady to už mám taky docela plný. Docela dobrá připomínka, trošku půjdem spíš takhle jako mezi strop. Jo, sem to můžu dát ještě. Pane Trachto, spíš takhle bychom měli jít mezi stromama, než jako potom na to. Já jdu v Rigolu. Jo, dobře. Hele, a myslíš, že to funguje, i když nás nikdo neviděl, že jsi zabil toho skava? Já myslím, že to funguje, i když to neviděl. To je škoda, viď? Myslím, že jo, no. Co kdybychom si půjčili tady ten bugger, nebo co to je? Já tady to znám, ano. Tady je ta brána do toho, do továrny. To... Ano. Tam nevím teda, jak získat nějakýho spřátelenýho skava, když to teď už určitě ne, ale... No a tady po těch kolejích, hele, tady jak je ta cisterna, tak po těch kolejích se dostaneme, počkej, blbost. Ne, Old Station je jinde o kousek, já jsem to splet. No hele, víš, co mě napadlo? Tam je tím směrem. Když a tady vyšel musíme. jeden z nás za skava a jeden za hráče, tak bychom tím prošli. A to myslíš, že takhle jde nakombinovat? A proč by to nešlo? Chodíme po... My jsme moderná jednotka. Hele, tak změna plánu, tohle to není stará stanice, ale je to tady kousek tady tím směrem, jak mířím asi, myslím. Tam. Mm-hmm. A je to při zdi, takže... Pamatuješ si, jak jsme tam... my jsme tam už byli jednou spolu. Je tam ten vagón před starou cihlovou budovou. Jo, vím. Jak jsme tam neměli náboje tam, už. Tam jak jsem do něj začal píchat tím nožem. Jo, přesně tam to je. A to je po těchto kolejích teda, no? No to úplně ne. To je ještě kousek potom od těch kolejí. Ale ano, můžeme. Jo, počkej, je to po těch kolejích, já jsem blbej, to víš, že je to po těch kolejích. Ježas, to pletu no, zase. To jsou ty koleje, co vedou takhle jako do obloučku, co si pamatuju. No, přesně tak, no. Neposlouchej Trachtu, on je úplně zblblej už. No, tady po těch kolejích a jsme tam. Jo, tak Spike píše, že po kolejích dojdeme do Old Station. Jo, je to pravda, no. Já jsem to splet. Já jsem a si to splet s tím. Tam chceme do Old Station? Tam chceme, no. Tam je extrakční bod pro nás. Jo, a jo, už to vidím. Jo, tam... hele, a Spikeu, prosím tě, ty bys to mohl teda budou vidět. Skavové, nebudou. U některých těch exitů občas takový otazníčky. Toho času.
Upadá, upadá. My teoreticky bychom mohli prchnout, aby máme nějaký equipe pro příště. Jestli to teda přežijeme tady. Tady bude tlak určitě. No to bychom měli, to bychom měli. Ale nevím, jestli se nám vzít tu druhou zbraň. Jo, ale teď to... tamhle ten barák, ten je plný těch, oh. Tam oni chodí okolo ty hlídky. Já vím. Oni nás teď budou nená... Promiň. Ne, v pohodě, v pohodě. Tak já to tam čeknu teda. No počkej, zase neriskuj tolik. Hle, já jim nic neudělal, třeba po mně střílet nebudou. A je, tam zase někomu upadla atomovka, ne? Z kapsy vypadla. Zaslech jsem něco. Je, tak já jdu s tebou. Pojď, pojď. Tyjo, to jsou ale rány boží. Je, tak já jdu z druhé strany, jo? Vevnitř je to čistý a tady myslím ani vevnitř nic nebylo. Je, tady je extraction point, tam ještě nechci. Když vlezeme do té budovy, tak jsme v extrakci. Jasně, tak no. Teď jde o to, jako vypadnout odsaď, a ale my jsme moc nenalútili. Já jsem plnej teda osobně v podstatě. Jo. Já počkej, já už myslím. Ty vole, to seš, já se tě mám zastřelil. No já ne, já bych tě nezastřelil. Mě by to mrzelo o to přijít, jako. Tak vypadnem teda, no. Tak... Můžeme si vzít další oskama, když přežije, myslím, tak to jde hned. Pojď. Jo, tak to aspoň vyzkouší. Tak ty už jsi zmizel, já už extraktuji. Konečně se mi to povedlo. Spike taky psal, že máme vypadnout, když máme... Když no máme jasně, že jo, to nemá smysl tam riskovat, s naším skillem. Sebevražda v podstatě. Ale Kožek, jak to dal, 10 minut jenom. Víte, že se dá, a já preferu žádný kontakt dobrý. Já tady mám varování, teda, že jsem ten raid dokončil moc brzo. Jo, early termination, jo. No, to já tady problém. Mám attention, you have complete this raid too early. Aha, to já tady asi nemám zatím. Zatím to nevidím. Hnedka, jak je tam vlastně raid ended, tam je ta postava. No. Pod tím mám v bílým run through, že jsem to jako proběh, 54 no. XP. A červený obdelník a v tom to mám napsané. Já mám, takže mám 1000 XPček, to jo. A to taky nedostanu, veď vlastně, takže je mi to jedno. No jo, skava jsem zabil, no. Chtěl jsme nepotkat další. A čepičku mám. Je, já mám čepičku. Vlastně jsem mu sebral. Santovskou. Hele, kde máme ty věci z toho skava? Tady. Já to teď tady vydávám do inventáře. Jo, a jo, už to, jo, to je tohle, já jsem, jasně. A teda nevím, to musím dát do inventáře, jestli to pak nezmizí, jo, ale... Saiga nádhera, s tím mám radost. To je moje oblíbená zbraň. To je totiž, jestli jsi to někdy viděl v akci, tak vlastně Saiga, to je ruská brokovnice, která je postavená na Kalašníkovu, jo? Mm-hmm. To znamená, že to je rychlopalná brokovnice. Jo, jo, to je super, no. Něco podobného jsem rád používal ve Falloutu. Jo, a netuší někdo, neexistuje tady nějaký jako srovnání té stežky, že by mi to srovnalo ty věci podle, nebo to musím ručně všechno? Asi musíš ručně, čověče, no. Mi ubejvají ty pistole. Mám dokonce tři zásobníky, mám. Tři zásobníky do Saiga. Tak toto je takový pocit výborný, když přijdete potom z toho a začne se takhle lootovat. A já nevím, jestli má smysl. My totiž strašně se tlačíme do toho hraní s tím hráčem, ale jako na to výbavu nemáme, že jo? Nemáme na to nic skilly, nic. Ale musíme tam chodit, že jo? Protože skilly sám jinak nezvednou, no. Ale no ta výbava, no. Chtěla by to tu výbavu, no, nějakou pěknou, lepší, no. A hlavně nebejt no, jeliman, teda. Ale koukám, vlastně, když jsme to dojeli za toho, jo, mě tam potom teda skočí, já si to teď musím vyložit a pak mi tam skočí moje postava, že jo? Je to, jo. Chápu to. Jo, jo. A
Aha, takže Spike píše, že ten inventář se musí ručně, tak mě to zase tak úplně jako... Mě to nevadí, já se s tím rád hraju, jako. Naopak, ale tady mám nějaký čip, člověče. Ale mám šátek na hubu, brýle, mám tmavé brýle, kdyby si chtěl. Mám taky, mám. Taktické brýle s ochranou proti světlu. No to je super, tak já si to pak přerovnám jako za kamerou, až to teď tím nebudu zdržovat. A takže můžeme ještě jednoho skava. Takže Spike ještě mi tady píše, že z toho skava se musí vyložit úplně všechno, jinak jakmile dáš next, tak o to přijde. Že jo, já jsem si to myslel. No. Jo, musíš si to naházet do té stežky. Hmm. Papa. Musím teda říct, že hnedka mám lepší náladu, když jsme prošli takhle, když se nám to podařilo. Tak ty prošel dvakrát teďka, to má, to musíš jít úplně božskou náladu. A to je pravda vlastně, ano, ano, to je pravda. Tak je to příjemný, no, dneska vlastně už po třetí jsem prošel. Skvělý, no, získal jsem krásné zbraně taky. A strašně se těším na to, až ty zbraně ztratím v boji. Já tam mám takovou tu dvojranku, na kterou díky, který si umřel, že si vlastně vystřelil a než si přeládoval, víš, předtím vlastně no. Ta krátká puštička, no. To asi střelím, protože ta je, si myslím, že víceméně k ničemu. A ono to asi nešlo ani z této blízkosti ta zbraň víc zvednout, protože ono, jsem si všiml, že když ležíš nebo seš pod dřepu, tak tu zbraň zvedneš jenom do určitýho úhlu. Jo, jasně, ano. To prostě není tak volno. Myšlenka. To půjdeme ještě dnes. No jdeme ještě. Počkej, hele, i když vyhraješ, tak je to 20 minut. Já myslel, že ne. Tak já jsem asi měl nějakou prodlevu. Tak to už asi nejdu. Ale mám tady pěkný laskava. Pěknou helmičkou. Tak to už asi budu končit. Já stejně, kolik je? No já musím končit. Já se potřebuji dát do klidu. Jak to? Co pak se děje? No já v pět stávám, tak to vlastně, co se, abych se vyspal. Dobře, no tak a jak to vidíš teda na zítra? Na zítra to nevidím určitě. Mm-hmm, jo, zítra je pondělí vlastně. No, zítra to nevidím určitě. No každopádně se... Tak ty v tom rozhodně pokračuj. Sejdem určitě, no. No to jo, to já pojedu ještě, to já si ještě dám, já jsem teď... Já se půjdu na to podívat, já si jako lehnu, víš, a budu čumět ještě. Jo, takhle, já budu se smát. A ti tam pošlu diváky, já ti to tam raidnu nějak. No tak to je skvělé, to děkuju. No. Poň to bude taková pěkná podpora. Já teď, jak mám spoustu těch zásobníků, tyjo, tak se v tom moc úplně neorientuju. Vykládám všechno, to tam naházím do té stežky, pak to budu po hře nebo po streamu, to budu pak 2 hodiny přebírat. Takhle, pojď, ať ukončím to, já to ukončím. Teda se sám přátelé loučím, děkuji, že jste sem přišli. I přesto, že hraju hru, která není typická pro mě a... Já vás teďka pošlu ke Casey, tam můžete pokračovat dál. Mějte hezky a čau.